Čau lidi, já jsem Terka, vítejte u tohohle videa a u dalšího dílu na vínku. V prvním díle jsme řešili mateřství, negativní pocity na mateřství a vlastně i během těhotenství, protože to přepadává snad každou mamku, některou víc, některou míň, ale bohužel se o tom strašně málo mluví. Většinou se na internetu ukazují jenom takový ty prostě přešťastný maminky a jakmile se nějaká maminka dovolí maličko postěžovat, tak okamžitě je označovaná za špatnou. Ale dneska jsem si řekla, že se zaměřím na ty, kteří se dobrovolně rozhodli matkami nestát. A na nás jakožto ženský je kladen obrovský nápor, co se plození dětí týká. Když si najdete partnera, začnou se vás lidi ptát, a kdy se vezmete, zasnoubíte se, okamžitě se vás lidi začnou ptát, a kdy budete mít dítě. Třeba otěhotníte a najednou se lidi ani ne po chvíli po pozitivním testu se vás začnou ptát, kdy budete mít druhý dítě. Prostě úplně šílený. A jakmile trošičku vybočujete vlastně z té řady, ty klasiky, na kterou jsou lidi zvyklí nějakou dobu, tak jste okamžitě špatný. Chci jenom podotknout, že tohleto video není nějakým způsobem, že se chci obhájit. V žádném případě tady vůbec nejde o mě. Proč točím vlastně tahleta videa? Protože se o takových věcech opravdu hodně málo mluví a i když o tom někdo mluví, tak by se o tom mělo mluvit ještě víc. Protože nejen, že si někteří lidi uvědomí, že prostě v některých případech je lepší držet jazyk z zuby, ale i pro ty mamky či bezdětný to může být i něco, co jim pomůže se na tu věc podívat jinak nebo se cítit dobře, jo, protože některé ty maminky se prostě nebo ženský se cítí prostě fakt špatně, ač je to vlastní, jejich vlastní rozhodnutí, jakýkoliv nebo jakýkoliv pocity, tak se cítí špatně. A díky tady tomu snad naleznou nějakou menší útěchu, že v tom nejsou sami a že veškerý jejich pocity a myšlenky a všechno jsou naprosto normální. Vezmu to z mojí stránky. Já jsem vždycky chtěla mít dvě děti, protože jsem ze dvou dětí samozřejmě, jsem starší sourozenec a pro mě prostě dvě děti byla samozřejmost, dokud jsem vlastně to jedno dítě neměla. A dokud jsem nepoznala, jaký je těhotenství, nebyla jsem jedna z těch bohem obdařených, bohem políbených, že žen, co měly úžasný těhotenství, naprosto bezproblémový a vznášely se na růžovém obláčku. Já jsem byla ta prostě smrdutá, plazící se těhotná ženská, co vyhlížela termín porodu a těšila se, až už to skončí. Jenomže pak přišlo 6 nedělí, že nejdřív porod, pak 6 nedělí a všechno tady to kolem. Jak už jsem v tom prvním dílu řekla, tak vlastně nikdo vás na tohle to nepřipraví. Nikdy nevíte, do čeho jdete. Jste třeba duševně jakoby připravený stát se rodiči, ale nevíte, jaký to dítě bude, nevíte, jak to budete zvládat. Nikdo nic neví. Já patřím k té druhé polovině, která to nezvládala psychicky, pro mě to bylo hodně náročné, a tak jsem se rozhodla, že další dítě nechci. Nějak rok a půl zpátky jsem prostě byla přesvědčená, že nechci dítě v tu dobu jsem věděla, že prostě nechci se v tuhle tu chvíli rozmnožovat. Že vlastně vidina toho, že bych musela být zase těhotná a zase to tak prostě pro mě bylo hrozný. A dočkala jsem se hroznýho hejtu, že jsem sobecká, že jsem nikdy neměla vlastně děti mít. Budu citovat jednoho člena mý rodiny, že pak tady nemá být tolik jiných jakoby národností, když já se odmítám rozmnožovat a že moje máma v mém věku už dávno měla dvě děti, vyloženě jakoby útočně. Nejednalo se o nějakou rádoby vtipnou poznámku, bylo to vyloženě útočná poznámka a zrovna v tom období, kdy já jsem se cítila i špatně, bylo mi hrozně, fakt skoro každou noc se mi zdálo o tom, že jsem těhotná a v tom snu brečím, že to dítě nechci. Ale už jako nebylo cesty zpět, protože jsem v tu chvíli v tom snu rodila, ale cítila jsem se hrozně, že to druhý dítě nechci. A pak jsem poslouchala takovýhle řeči. Pak jsem ještě četla komentáře, že jsem sobecký člověk, co neměl vůbec mít děti a že jsem fňukna a desi, co si prostě místo podpory, samozřejmě jsem velká část tam byla podpora samozřejmě, ale když jste fakt v tom bodě, kdy se cítíte zoufalí a teď si vás do vás ještě lidi kopou, tak je to prostě hrozný. A to jsem se jenom rozhodla nemít další dítě. Teď si vemte ženský, co se rozhodnou vůbec nemít děti. Holky, běžte se radši někam zahrabat, nebo vás ostatní prostě nějaký ty biomatky a všechno tady to vás ušlapou. Kdyby mohli, tak vás hodí na hranici. Já jsem člověk, který naprosto respektuje rozhodnutí ostatních lidí. Je úplně jedno, co si ty lidi dělají se svými životy. Ať si mají třeba 30 dětí,
nebo ať se vůbec neroznožují, ať vůbec nemají žádného partnera, ať do konce života žijou sami. Mně to je úplně u zadku. Můj život to nějak neovlivňuje, můj život si plyne dál a dál, tak proč já bych se měla starat o to, jestli tamhle někde Máňa Zahumny bude plodit, či nebude plodit. Zvědavost je naprosto přirozená lidská vlastnost a když vlastně vás napadne ta myšlenka, tak co, jako co ty a děti, a ten člověk vám řekne, no já prostě děti mít nechci, tak mlčte. Žádný. Ale jako proč nechceš mít ty děti? Neboj se, ty si to rozmyslíš. Já jsem byla úplně stejná. Já jsem totiž jako taky jako nebyla ten mateřský typ, ale pak jsem jako úplně náhodou otěhotnila a opět ta matka se ve mně probudila a své děti miluju nad všechno na světě. Bohužel je to tak. Nejednou jsem něco podobného četla v různých diskuzích, komentářích, ach takhle, to je prostě... Dobře, máme teda matky, které se rozhodnou nemít děti. Prostě se na to necítí, nechtějí. Nemají ten mateřský put v sobě, jsou takhle spokojení bez dětí, chtějí cestovat, chtějí pracovat, chtějí žít se zvířatama, chtějí žít v horách, na strumech. Prostě takhle ten život, který současný teďko mají, jim vyhovuje a dokážou si ho představit i za 50 let. Člověk může být šťastný i sám. Věřte mi, vy, co to nedokážete pochopit, jsou takový lidi. Jsou lidi, kteří milují samotu. Třeba to je můj děda. Můj děda miluje samotu, ač má teda jako děti a takhle, tak si pamatuju, že vždycky, když jsme byli na chalupě, on si zalezl do kouta zahrady, máme celkem velkou zahradu, tam si lehl na houpačku a celou dobu tam byl sám, nebo chodil na dlouhý procházky, prostě byl strašně rád sám, nemá rád společnost lidí. A když už tak fakt jako malý hrstky lidí, takže máme teda ty ženský, co teda se rozhodnou ty děti nemít. Teď si ale ještě rozdělíme. Jsou tady ženský, se kterýma prostě nehnete. Nehnete prostě, nechci dítě, nazdar. A nemají z toho vůbec jako špatný pocit, prostě jsou takhle spokojení. Ale pak jsou tady ty ženský. A o těch se budeme bavit, protože tady ty ženský, ty vás pošlou prostě do prdele, když jim budete něco říkat, což je správně. A je to fakt dobře, protože tím vlastně i chránějí sami sebe. Před váma. Před váma, co máte neustále takovýhle blbý poznámky. Ale pak tady máme tu sortu ženských, který se rozhodnou ty děti nemít, bojí se toho mateřství. Ježišmara, já když jsem otěhotněla a byla jsem v nějakém druhém měsíci a teď jsem četla nějakou knížku, já jsem se normálně rozbrečela z toho, fakt jsem brečela a říkala jsem, to nemůžu nikdy zvládnout, tady tu všechnu tu výchovu, aby dítě včas umělo tohleto, ježišmara, no, já jsem byla úplně zoufalá v tu chvíli, já jsem říkala, no teď už není cesty zpět, prostě už jsem těhotná. Jako těším se, ale prostě strašně jsem se bála. No a jsou ženský, který to těhotenství natolik, nebo vůbec to mateřství natolik děsí, že prostě nechtějí to dítě mít. Ale bohužel jsou to citlivější povahy a jsou, a jakož jsou masírovaný třeba svýma příbuznýma, měla bys mít děti a já chci mnoučaty a to mi ty mnoučata nedáš a proč mi je nedáš, tak to já nebo, no to tamhle prostě božena, prostě už máš 4 mnoučata a ty mi nedáš žádný. A právě díky těm poznámkám, ty ženský se cítí hrozně špatně, cítí se jakože kdyby podvedli prostě celou planetu, že prostě nejsou tím pádem ženským. Hele, ženskou dělá pouze vagina. Ne to, jestli porodí, jestli se vdá, jestli žije s chlapem, ne. Pouze jediný, co z nás dělá ženskou, je vagina. To je všechno. Takže ano, samozřejmě máme tady 2 pohlaví, které se rozmnožují, prostě které se spojí, rozmnoží se a takhle. Ale neznamená to, že to takhle musí být u všech. Zkuste to, prosím vás, vy ostatní už konečně pochopit. A naopak si myslím, že pro tuhle tu planetu naopak bude dobrý, když jako trošičku se to sklidní. Jo? Pořád se říká, jakože jsme nějak jako přelidněný, že i kdyby to, co se stalo v Avengers, jak ten Thanos takhle lusknul, že jo, a polovina vlastně lidstva se vymazá, tak to by i tak bychom furt byli přelidněný, že prostě nás je fakt strašně moc. První pravidlo na internetu je nečíst komentáře. Opravdu je to první pravidlo. Ač se tam člověk občas rád koukne, rád si přečte nějakou třeba lichotku, nějaký pozitivní feedback, prostě nějaký takový ten slušný feedback, který vám pomáhá se posouvat dál, tak občas se tam právě najdou úžasný perly. A to člověka dokáže nasrat, otrávit, s někým to nehne a někoho to rozesmutní, až prostě úplně vydeptá. A já jsem ten člověk, který ho to spíš vydeptá. Ne komentáře směrem ke mně. Mě vydeptají ty maminkovský diskuze různý, protože matky na internetu jsou snad opravdu nejhorší. Sorry matky, jo?
ale je to tak. Neříkám teda, že všechny matky samozřejmě, ale máme tady ty matky, které porodí, vyprdnou dítě a už 5 minut potom si myslí, jak všechno všemu rozumějí kolem mateřství a výchovy a všechno. A snaží se kecat do toho druhým lidem. A jakmile to nemáte podle vlastně rovnítka, jak to mají oni, cokoliv oni mají, a vy to neděláte, nemáte a takhle, okamžitě špatně. Co já jsem si tam přečetla, no to, že moje dítě je chudák za to, že nemáme tradiční vánoční vánoční tradice, typický, protože prostě jsme si udělali jiný, takže prý to jako chudák dítě, že jako, že by nad tím kroutila hlavou, a proč? Každý ať si má v rodině, co chce, a teď nemluvím o Vánocích, já myslím o všem. Každý ať si svůj život zařídí tak, jak on je spokojený, tak, jak on chce. To je to nejdůležitější. Žijeme svůj vlastní život. Žijeme si ho tak, jak je pro nás nejlepší a ne pro ostatní. A teď si vemte, že ta ženská, která to dítě nechce, díky nátlaku okolí, díky blbýmu nátlaku okolí, který mu vlastně do vagíny tý ženský a dělohy tý ženský nikomu nic není, tak ona prostě na ten poput, teď si řeknete, ale ona to nemá dělat. Bohužel jsou lidi, kteří jsou opravdu takhle citliví. A teď si vemte, že máte ten nátlak a citový vydírání od matky, od babičky, od tchýně a takhle. Citový vydírání a poznámky, blbý poznámky kamarádek, matek, maminek, jo. Tak prostě si řeknete, tak asi jsem teda špatná, tak asi bych to dítě měla mít, no, tak teda splodí to dítě a teď třeba to dítě bude milovat, ale bude se třeba ona sama jako trápit. Bude to dítě milovat, dá mu všechno, co potřebuje, ale ona se bude trápit, protože prostě si ten život nezařídila tak, jak ona sama chtěla. A teď se zkuste do té ženské vžít. Zkuste si do ní vžít. Hlavně, vemte si, že jsou lidi, kteří třeba nechtějí to dítě mít, protože vědí, že by to ani neuživili. Tak co je lepší? Splodit dítě, protože prostě společnost to od nás očekává, a pak nemít, dát tomu dítěti co do huby. Teď nedej bože, kdyby ta ženská nemohla kojit, protože furt, ano, kojení je skvělý, protože to máte furt při sobě, nemusíte nic ohřívat, že jo. Ale teď ta ženská nemůže kojit, to jsou 2500 zase záleží na který značce, měsíčně na kojeneckou stravu. Teď to máme ještě plenky, oblečení, že jo, děti nám často děti nám hodně rychle rostou. A to jako, co je teda lepší? Zachovat se zodpovědně a říct si, nebudu mít děti, já bych to dítě prostě neměl jak uživit, nebo prostě nemám na to psychicky, jo, jakkoliv prostě nemám na to, a nebo prostě, aby to přikročil jenom, aby vy ostatní jste byli spokojeni. To by mě zajímalo. No a samozřejmě jsem vás vyzvala na Instagramu, abyste se mi svěřili, co vy a vaše okolí, vy, co si děti nepřejete, a vaše okolí, co posloucháte. Abyste viděli, že já se opravdu takovýhle ty blbý poznámky těch lidí nevymýšlím, že opravdu se to děje, je to reálný. A pro ty lidi to není absolutně příjemný. A to jedna sklenka vína nebude stačit. Mě nepřestává udivovat ta potřebná, ta prostě obrovská touha druhých, ne všech, ale některých, strkat nos do věcí, do kterým jim absolutně nic není. Ale absolutně jim do toho nic není. Nic, absolutně, ani matce, ani moje matka, moje máma, kdyby mi začala kecat do toho, jestli mám nebo nemám jí druhý dítě, já bych ji okamžitě zabrzdila, že prostě ne, říkuj, to je můj život. Je to moje máma, já ji miluju, ale prostě do svýho života, ticho, si kecat nenechám. Ani od svý mámy, kterou strašně miluju. Zamyslete se každý z vás, kdo právě máte tu potřebu druhým říkat, jak mají žít svůj život, ač to jsou lidi na internetu, čili pro vás absolutně cizí lidi. Řekněte mi, zkuste se vžít do situace, kdy k vám přijde cizí člověk a začne vám vlastně diktovat, co máte se svým vlastním životem dělat. A je úplně jedno, jestli je to nebo není na internetu. To je úplně jedno. Prostě to je jenom blbá výmluva hlavně. Tak nemáš být na internetu, když nechceš znát můj názor. No nechci. Proč já mám znát tvůj názor na můj život? Teď můj život nežiješ, já tvůj taky nežiju, tak ti do toho nekecám. Jak jsem řekla, tak přečtu tady pár vašich e-mailů. První e-mail, to mi tady slečna psala už při té první várce, takže to se omlouvám, že to v tom videu nezaznělo, ale úmyslně jsem to nechala
protože teďko se do tohoto tématu perfektně hodí. Dobrý den, za chvilku mi bude 17, ale už od 13 se necítím na to mít někdy děti. Vidíte, už ve 13 si ta ženská holka řekne, nechci děti. Je to asi kvůli tomu, že odmala slyším věci typu ve 20 se vdáš a budeš mít děti, nebo těšíš se, až budeš mít děti a kolik jich budeš mít? A co když ta ženská třeba by ani nemohla mít děti? Uvědomujete si, jak takovouhle blbou poznámkou tomu člověku můžete ublížit? Děláte na toho člověka roky a roky nátlak. A pak ten člověk teda jako se rozhodne splodit a teď jako nemá jak, protože prostě příroda mu to neumožnila. A teď se bude cítit blbě, protože podle vašich slov, ve kterých prostě vyrůstal, prostě má mít děti. Takovéhle otázky jsou mladým slečnám pokládány už asi od 12 let. A co když se ta holka vdát ani nechce? Ježíš, někdo svatbu nepotřebuje k životu. Nechápu to, protože prostě se na to koukám ze svého pohledu, ale respektuju to. A nikomu nekecám do toho, jestli se má nebo nemá brát. Neříkám to nikomu. Asi to pak říkám doma pro sebe a mlátím a řvu do polštáře, jako, že jo. Jo. Ale neříkám jim to. Kdykoliv nějaká žena řekne, že děti nemá nebo nechce, je okamžitě ukamenovaná s tím, že je hloupá. Já jsem na to měla už odjakživa svůj názor. Úplně chápu ženy, co nechtějí mít děti a nemají je. Je to jejich rozhodnutí a jejich život. Přesně tak. Jejich rozhodnutí. Jejich život. Jejich děloha, jejich vagina, jejich peníze. Prostě to všechno je jejich, co právě s těmi dětmi souvisí. Už odmala mám pocit, že podle společnosti se žena rodí jen na to, aby splodila dalšího člověka. Naopak, dost často vidím lidi, který to dítě stoupne do hlavy. Nechápejte mě špatně, když má žena dítě, měli by mu dát rodiče to nejlepší, ale určitě se přece kvůli němu nezastaví její život. To je pitomost. A přesně tak. Ježišmera, co já jsem si vyslechla taky, že jako si dovoluji jako být sama. Jakože nechci být jako se svou rodinou. A jak to, že tolik pracuju a takhle, jako teď mám to dítě. A kde mám jako tu Verču, proč se jí teďku nevěnuju? Mám úžasnou holčičku, kterou miluju nade všechno na světě. Ale jsem taky člověk, který se musí zaměřovat i sám na sebe. Hodně by mě zajímalo, kolik matek mě nenávidí. Mnohokrát mě moje okolí na to, když jsem na jejich otázku ohledně dětí odpověděla s tím, že nevím, jestli někdy chci děti, že si chci zajistit kariéru, lítat po světě a být svobodná, ve smyslu nemít žádný závazek a ne bez chlapa, shodilo s tím, že jsem hloupá, že si to určitě ještě rozmyslím a že bez dětí není život hezký. Život se přece netočí jenom kolem tohoto a vážím si každé ženy stejně, ať už má nebo ne. Tolik hloupých komentářů, co poslouchám na to, když se mě na to někdo zeptá a já odpovím, je směšný. Jestli to mateřství na mě jednou přijde, bránit se tomu vůbec nebudu a nechápejte mě špatně. Já děti miluju, odmala hlídám 3 děti, své sestřenky a teď už i švagrové. A mám je moc ráda, akorát z toho věčného nátlaku společnosti se mi chce někdy fakt zvracet. Proto chci říct babi, že pokud nechcete mít dítě, je to určitě v pohodě. Potrat je taky v pohodě. Všechno je to vaše volba. Ti lidi, co do vás hustí, to dítě vychovávat nebudou. Nebudou ho finančně zajišťovat ani nic dalšího. Děkuji, hezký večer. Amen. Ahoj Teresko, tvoje téma mě moc potěšilo, že se o tom někdo nebojí mluvit. Mně je 31 a jsem si naprosto jistá, že nechci mít děti. Pokud tady něco slycháte, tak prosím vás, kočky mají samozřejmě rapla. Samozřejmě ve chvíli, kdy já potřebuji tady absolutní ticho. Manžel dole dělá něco s nádobím a Verunka se kouká na televizi, takže to když tak ignorujte. Mně je 31 a jsem si naprosto jistá, že děti mít nechci. Nemám k tomu vůbec žádné sklony ani potřebu. Jako teta, na chvíli to jo. To děcka milujou, ale jinak po dětech netoužím. První reakce byly, to si ještě rozmyslíš, máš čas. Každý by měl mít děti, jsi ženská, to přijde. Až se ti narodí, tak se zamiluješ. Co když ne? To je pravda. Jako je dost možný, že ta ženská se do toho dítěte zamiluje, ale právě pokud ho bude mít takhle kvůli nátlaku, tak právě to dítě uvidí jako výsledek toho všeho nátlaku a neudělá si k němu ty citový vazby. To je fakt. Bacha na to, co komu říkáte. Komu vnucujete svoje vlastní názory a svůj pohled na život. Asi ta nejlepší. Kdo se o tebe bude starat, až budeš stará? Stát. Hlavně asi mamce trvalo, než to vzala a doteď pořád čeká, že si to rozmyslím. A to asi i přítelovi rodiče, protože mají 2 vnučky a chtěli by ještě kluka. Takže jako mají vnučky a teď si jako u vás objednají kluka.
To taky nechápu. No tak teď, když máš tu holčičku, nebo máš ty dva chlapečky, tak to chceš ještě třetí, ne holčičku. Proč? Ale tohle je náš život a já nehodlám dělat něco tak důležitého kvůli ostatním. Děkuji za toto téma a těším se na video Míša. To vy ani nevíte, jak já jsem strašně vděčná za Petra, že na mě nevyvíjel žádný nátlak, když jsem mu říkala ještě před tím rokem a půl, že prostě nechci druhý dítě, že se na to necítím, že se toho až bojím. Tak on říkal jako, že jo, že by rád dvě děti, ale že mě naprosto respektuje a že na mě nehodlá tlačit a že pokud se někdy rozmyslím, tak jako bude rád, ale pokud ne, tak to nebude řešit. Dobrý den, na děti mě nikdy moc neužil. Mám přítele, se kterým jsem 6 let a oba už za tu dobu víme, že děti nechceme. Je nám 21. Prosím vás, doufám, že na 20 na vás nedělají nátlak, ne? A reakce všech je, to jste ještě mladí, to přijde. Jak to můžete vědět? Jak můžete vědět, že to přijde? Vy snad žijete v hlavě toho člověka? Nežijete. Jak to můžete vědět, že to přijde? To, že to přišlo u vás, znamená to, že to přijde i u druhých. Jo, co já jsem si třeba přečetla různých komentářů, že já se určitě rozvedu, protože jsme se zasnoubili po krátké době. A tamhle prostě kamarádce a známým a sestře prostě a mně to nevyšlo. Tak vám to zaručeně taky nemůže vyjít. Nikde není dáno, že každý musí mít dítě. Chceme si prostě užívat jen ve dvou a nikdo to nedokáže pochopit. A teď si vezměte, že ta ženská třeba děti mít nemůže a nechce o tom mluvit. Jo, je to pro ní velmi bolestivý, že si třeba ty děti strašně moc přála a nechce vůbec o tom mluvit. Nechce to říkat vůbec nahlas, protože ač teda vlastně to slyšela z úst pana doktora, různých odborníků, tak prostě nechce to ona sama říct nahlas. Tak radši jako na obranu řekne, já děti nechci. A teď vy to furt říkáte, ale to si rozmyslíš, a co budeš dělat bez dětí není pěkný život. A teď si vemte, že tady to říkáte ženský, která právě ty děti mít nemůže. A věřte mi, že je plno ženských, který radši tohleto řeknou. Jo, že tady to použiju jako takovou obranu, že radši řeknou, já děti nechci, jo. Jenom aby třeba případně právě nezačaly přicházet různý rady, jak to udělat, abyste počali a co všechno. Jo, takže radši takhle a jenom začnete říkat tady ty věci. Jako, zkuste fakt jako přemýšlet, když někomu dáváte svoje strašně důležité rady, o který se nikdo neptá. Tak já to teďko přečtu z notebooku, protože se mi vybil telefon a vzhledem k tomu, že mi nabíječka nabíjí, jak se vyspí, tak to bychom tady byli do rána. Doufám, že vám nevadí ten notebook, ale já nechci být takhle nakloněná, chci být opřená, ale bohužel takhle mi splývají, jo, hele, snad to takhle dám. Mně se občas posune čočka a vidím pak jako dvojmo, no. Ahoj Terka, posílám ti můj názor, proč by některé ženy děti mat nemaly a proč jich nechcem já. Vždy jsem byla přesvědčená, že děti nechcem kvůli slobodě. Tak jsem typická vodnářka. Já jsem taky vodnářka. Lehčímu a bezstarostnějšímu životu hlavně jsem přesvědčená, že by som to hlavně psychicky nezvládla a byla nešťastná. Moje okolí tomu vůbec nerozumí. Myslí já, doufám, že vás neuražím, mluvím slovensky, ale já, než bych toho se přeložila do češtiny, to by bylo snad ještě horší. Myslí já si, že jsem chorá, že ako může žena nechce dítě, že to není normálné. Velakrát mám pocit, že mi nechcou věřit, že jsem nikdy děti nechcela a ani nechcem, že klamem, že určitě děti mat nemůžem a tajím to. Prostě nikdo tomu nerozumě. Len jednu kolegyňu jsem raz mala a ta mi povedala, že ona keby nestretla svojho muža a on na ňu netlačil, tak těž děti nemá, že člověk může prežít pěkný a plnohodnotný život aj bez dětí. Myslím, že taky žen je oveľa víc, ako si myslíme, ale veľa z nich buď pod tlakom okolia děti mají, alebo si chcú len takzvaně odfajknout, že ano, mám dieťa, ako keď si urobíš vysokou školu alebo koupíš svůj byt. Takzvaně sociálně zapadnout. To je bohužel fakt, že plno lidí dělá různé věci jenom protože by se to mělo. Alebo si může udržet a teda. Potom jdu ani ne po roku do práce, lebo byť doma s dětskom ich už nebaví a leze jim na nervy. Ale ho pohadzuju po jaslách, starých rodičoch a nevím, kade tade. Tak je to matky, nepočuvají svůj vnitřní hlas,
že ne každá musí být matkou. Radšej nemá děti, ako má být nešťastná matka a děťa. A těž si myslím, že ženy se velakrát rozhodnou mať děťa stojí, co stojí, nepočúvají svoje vnútro ani tělo a velakrát ho mají pod vplyvom zvonenia biologických hodin s hocikým, tam nastává tiež veľakrát tragédia a nešťastia. Ja som, no to je fakt, že si proste to dieťa udelají s niekým, jenom protože im, s kýmkoliv teda, jenom protože im tíkají biologické hodiny, že to cítí, akože by měli, tak proste s prvním chlapem, s kým se, který se namane, a to je pak blbý, že pak, no, radši nemít dítě vůbec, než třeba s nejakým partnerem a teď třeba prožít život ještě hůř, než kdybyste ho měli prožít bez dítěte. Já jsem toho bohužel svědkom u mojej sestry, která mateřstvo vůbec nezvládá a doplatil na to synovec. A propo, kterého milujem jako svojho, ale pri něm těž vím, že moja volba nemat vlastné děti byla správná. Starám se a pomáhám s ním od jeho malička. Ale výhoda krstnej tety je, že ho môžem vrátiť rodičom. Asi tak zkrátka môj názor tedy. Inak si super, že len nepropaguješ cez Instagram a YouTube výrobky a služby, ale zaoberáš sa reálnym životom problémom. Mají sa krásne, neprestávaj v tom, čo robíš. Tak ja strašne moc děkuju za tenhle ten vzkaz. Krásne podaný. Děkuju i za ten konečný vzkaz pro mě. Děkuju moc. Tak to vidíte, ženský. Jo, že to není jenom můj názor, že prostě... Že jsem to jenom teď jen tak nevycucela z prstu, prostě jsou tady ženský, který mají děti, protože si myslí, že by měli mít, mají ho pod nátlakem okolí a pak můžou být nešťastný. Bohužel takových ženských je tady strašně moc. Nevím, jestli se dá říct, že by se můj příběh, který ti chci napsat, přímo týkal žen, které mohou otěhotnět, či nemohou otěhotnět, protože můj příběh se řadí do obou kategorií. Bych řekla, protože nikdo neví, co bude. Ve svých 25 letech jsem přišla o vaječník kvůli cystě, kterou zanedbala moje bývalá gynekoložka. Tehdy jsem šla na zákrok s domněním, že mi vezmou jen cystu, ale že mi vaječník zůstane. A ono, ejhle. Po zákroku jsem se vzbudila a bylo mi od lékařů sděleno, že mi museli vzít celý vaječník. Ve finále nešlo o cystu, ale o nezhoubný nádor. V tu chvíli mě polil pot a já se rozbrečila. Ve 25 letech přijít o vaječník, to by mě nenapadlo. Dnes už jsou to 4 roky. A já mám 4 roky přítele, který je pro mě vším. Dokonce mi před 2 lety zachránil život při zástavě srdce a já s ním mám od té doby silné pouto, ale to je zase jiný příběh. Poslední rok ve mně dřímají mateřské pudy. Nemůžu se dívat ani na pořad malé lásky, protože to ve mně probouzí strašlivou vlnu emocí. Vztek, závist, žárlivost, touha. Teď se asi ptáš, proč takové emoce? Je to asi rok zpět, kdy jsme s přítelem o miminku intenzivně mluvili. Ale vždy závěr naší konverzace na toto téma dopadl stejně. A to, že sice mi řekl, že se mnou dítě určitě chce, ale že na to zatím není připravený. A že nechce naše dítě přivést do malého bytu 1+1, který máme. Také si prý uvědomuje moje zdraví, že už mám jen jeden vaječník, na které se mi začaly dělat znovu a znovu cysty, holka. Díky bohu vždy zmizily, ale ten strach, že se mi znovu stane to, co tenkrát, ale zkrát... Díky bohu vždy zmizily, ale ten strach, že se mi znovu stane to, co tenkrát, ale zkrátka se mi nepovedlo přítele přesvědčit, že není čas na nic čekat. Zkoušela jsem to po dobrým, po zlým, zkrátka nic nezabírá. Ubijí mě některé poznámky mých kamarádek. Měla bys mu dát nůž na krk. Měla bys od něho odejít. Tikají ti biologické hodiny. Já bych takovýho chlapa, co se k ničemu nemá, nechtěla. Je to sobec. Tyhle poznámky mi strašně ubližují a staví mě někdy do situace, kdy nevím, co mám dělat. Co si mám myslet? Na jednu stranu nechci přítele opustit, zahodit 4 roky budování, na druhou stranu si říkám, dočkám se toho dítěte někdy vůbec. Vždy, když se bavíme o budoucnu, tak vždy mluví o nás jako o rodině a co chce, aby naše dítě dělalo a podobně. Ale říkám si, kdy tohle všechno ale přijde. Včera jsem byla na předčasné kontrole u gynekologa kvůli bolestem na levé straně podbříšku, které trvaly týden. Bohužel mi gynekolog zjistil, že mám na vaječníku stín a že to vypadá, že se mi tam dělá nezhoubný nádor, stejný jako před 4 lety na pravém vaječníku. V tu chvíli mě polil pot. Říkala jsem si, co s tím. Doktor mi řekl, že to budeme sledovat, že mám přijít na kontrolu. Zase za měsíc.
Pokud se to bude zvětšovat, museli by mi kus vaječníku, který je zasažený, fuj, mě se úplně z toho dělá blbě, tyjo lidi, který je zasažený, odebrat. Bude mi 29 let a mám přijít o část druhého vaječníku. Já vím, že i s tou částí se dá otěhotnět, ale co když se mi tam udělá další cysta nebo něco podobného? Zatím se nic takového neděje, snažím se myslet pozitivně, ale pořád mě tam vzadu hlavě hlodá ta myšlenka, co by kdyby. Já vím, že existuje umělé oplodnění, ale každá žena by chtěla miminko ze svého vajíčka. Mám kolegyni, která potvora, co je proti adopcím, ale chci mít... Mám kolegyni, která podstoupila umělé oplodnění, ale trvalo to 2 roky. 2 roky se trápila a píchala si injekce. O adopci nechci ani pomýšlet. Nechci znít jako potvora, co je proti adopcím, ale chci mít své vlastní miminečko, které chci nosit a chci ho cítit, kopat a vše, co je s tím spojené. Už jsem i přemýšlela, došlo až k takovému extrému, ale pořád se do takového extrému, ale pořád se bojím, že to není pro něho dostatečný impuls. Tomu se o miminko začít snažit už teď. Vidím na něm, že je stále takový na vážkách, že z jedné strany chce, ale z druhé se toho bojí. Často si kladu otázku, proč se chlapi těch miminek tak strašně bojí. Toť můj příběh a třeba nejsem jediná, kdo řeší nebo řešil podobnou věc. Holka, tak tady jsem úplně, tyjo, jsem měla co dělat, abych ten notebook udržela v rukou. Protože tohle to je hodně síla, protože z toho je úplně vidět, že ty prostě toužíš po tom miminku, ale bohužel tam... Ono, většinou chlapi se bojí těch dětí, protože v tom vidí ten závazek a myslí si, že tím okamžitě život končí. Život tím nekončí, život začíná tím vlastně jiná etapa života. Prostě jenom z jedné cesty přijdete na druhou cestu, ale ta cesta furt stále pokračuje. Jo, a je jasný, že se to člověk bojí, protože je to neznámo, neví, jestli to bude zvládat, jestli to bude zvládat finančně, jestli jste... Já si myslím osobně, že člověk není nikdy připravený. Pokud tady máte někdo podobný, ne-li stejný případ, že prostě jste se dostali do nějaké takovéhle situace, tak napište třeba, co vy byste třeba poradili slečně. Jo, ne opustit partnera, když vidíte, že třeba ten partner fakt s ní chce být, že chce s ní mít tu rodinu, jenom se toho bojí. Je to normální bát se být rodičem. Ježišmarja, je to naprosto normální mít strach. Co bych teda závěrem řekla? Nechte žít ostatní své životy. Pokud to žijou špatně, vy to stejně neovlivníte, to se ty lidi dozvědí až na konci života, jestli to bylo špatný nebo dobrý rozhodnutí. Vaše životy to nějak neovlivňuje, takže... Žij a nech žít. Já doufám, že se vám toto video líbilo, určitě napište, co vy a takhle, jak vnímáte takovýhle ty blbý poznámky na bezdětný, na matky a takhle, prostě rozepište se, rozjeďte tam různý diskuze, já za to budu strašně moc ráda, počtu si tam a hlavně se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Čau. Ten gauč jednou zničíš, kámo. Ano.